Akorát jsme dojeli do Sedony, tam za námi můžete vidět spoustu nádherných červených kamenů. Dneska byl vlastně takový den, kdy jsme vlastně jenom... Jeli autem. A jeli jsme na místo, kde nejspíš není drone zone, takže teďka jdeme lítat. Jo, takže se jdeme proletět. Chtěli jsme tady jít ještě na jeden trail, akorát že nemohli jsme dojet až k němu, takže se tam půjdeme podívat asi až zítra. A dneska jsme strávili vlastně celou dobu v autě, takže jsme už nějak tak unavený. Takže se tady jdeme jenom projít, ukážu vám, jak to tady vypadá, výhled. Nádhera. Romantika. Hlavně by to bylo k tomu místu, kam jsme chtěli dojít. Ta celá cesta asi 2,5 míle. Což bychom teďka nestihli do západu slunce. Sam sam projedi další den, další dobrodružství, teďka jsme vstávali, máme tu bordelek v tanku. Jsme po snídani, vyrážíme. Jo, vyrážíme! A už si balíme věci, tady můžete vidět náš pokoj. Jestli chcete room tour, tak to napište jenom do komentáře. Asi vlastně, žádná nebude. Musíte rychle. Musíte rychle. Teď to tam napiš, jestli chceš room tour, protože to musím teď rozhodnout. Takže, chcete? Nechcete? Chcete, já jsem to věděl. Takže, koukejte. Tady máme jednu postel, druhou postel, koupelna. Vyrážíme, čus! Jsme se vrátili z dopolední procházky, jak můžete vidět, tak počasí je úplně nádherný. Tamhle už kluci za mnou čekají, že za chvíli budeme pokračovat dál. A dneska máme v plánu ještě Grand Canyon, takže si určitě počkejte dál. Bude to stát za to. Bude to stát za to. Po dalších 2 hodinách jízdy jsme dojeli tady k té díře. Vidíte ji tam? Já taky. Je úžasná. Je nepřehlídnutelná. Jedeme dál. Ne, tak když už jsme tady, tak vám to musím ukázat. Jakože... Já už jsem tady jednou byl, takže vím, co jsem měl očekávat. Ale... Jak můžete vidět za mnou, tak je to fakt obrovský. Zachytá dron. To je, to máš fotit.